Jo, oni mu vlastně ještě teď zrušili insolvenci, no jo, na to bych málem zapomněl. Nabízí práci a sám má dluhy. Datel hledá střihače a reaguje na podezření z užívání steroidu. Yes, to jsem viděl na Instagramu, tam vlastně psal, že kdo umí stříhat, ať mu pošle e-mail a blablabla, s nějakou svojí prací, že jo, samozřejmě, a že mu dá nějaký video z Clashe a ten, kdo to vlastně se stříhá nejlíp, tak ten vlastně vyhraje toho stříhače, toho editora. Neříkej, že to zase bude platit všechno Bára. Jako je, už je to trapný, jakože fakt jo. Datel na Instagramu nabízí práci. Ale otázkou je, z čeho zaměstnance zaplatí. Brá totiž tvrdí, že nemá peníze a soud mu navíc zrušil insolvenci. Chystá se natočit video o posledním zápasu v Clash of the Stars, ale lidé jeho výkon kritizují. Navíc je stále podezřelý z užívání steroidů a poté, co se rozhodl reagovat, opět schytal kritiku. Jako já absolutně netuším, co furt je za problém. To přiznat, jakože hele kámo, když to přiznáš, co se stane? Nic. Uleví se tobě, uleví se hejtrům v dnešním světě. Je to úplně jedno. Já jsem viděl teď vyjádření ještě Grznára, nebo vyjádření. Ptali se ho na to, hele, myslíš si, jako, že Datel jako sype, jako, že bere steroidy? Jo, jo, ten bere asi 3G, jako dohromady, nebo jak to tam je. Já tomu nerozumím, víš, ale jenom to, jako co říkal. Odvoka tak 3G, vědí to všichni. Není absolutně žádný problém, když to přiznáš. To spíš větší strašně jsou s tou tvojí insolvencí, která vlastně už není, že jo, protože ti ji zrušili. YouTuber Marek Datel Valášek poslední dobou zažívá velmi nepříjemné období kvůli svým dluhům. Byl sice v insolvenci, ale ta byla i vzhledem k jeho aroganci vůči soudu zrušena a Valášek je proto v krizové situaci. Na sociálních sítích se ale překvapivě tváří, že je vše v pořádku a nyní dokonce nabízí práci. Shání totiž střihače, který by mu nejspíš vytvořil video o jeho posledním zápase v organizaci Clash of the Stars. Přitom ale tvrdí, že pobírá pouze minimální mzdu a taková nabídka práce je proto naprosto nepochopitelná. Na svém Instagramu navíc opět reagoval na podezření, že užívá steroidy. Stačí se podívat na to jeho tělo, že jo. By the way, to je jenom pár měsíců od toho poslední o nějak Clashe, nebo předtím, jak to bylo, tak měl úplně jinou postavu. Jo, úplně jinou postavu. Valášek, 25-letý youtuber, který je za své chování v poslední době velmi kritizovaný, se opravdu dlouho potýkal s insolvencí. Protože ale na sociálních sítích představoval různé spolupráce, tvrdil, že pobírá pouze minimální mzdu a naprosto pohrdal soudem. Jeho insolvence byla zrušena a nyní se čeká pouze na to, jaké další kroky kontroverzní youtuber udělá. Navzdory tomu, že se na Valáška nyní upírají zraky mnoha lidí, youtuber přišel s podivným nápadem, který je v jeho současné situaci naprosto nepochopitelný. Na svém Instagramu totiž nabízí práci, za kterou nejspíš hodlá dotyčnému zaplatit. No tak jako většinou to tak bývá, že lidi platí za to, že jo? Když někdo pro ně něco dělá, to tak asi úplně jakože je. Umíš stříhat videa? Umíš natáčet videa? Pošli mi něco o sobě plus nějakou ukázku tvé práce na e-mail. A třeba se domluvíme na nějaké spolupráci. Pěti nejlepším z vás zašleme video na střih z Clash of the Stars a ten, kdo ho nejlépe sestříhá, dostane na starost další videa. Píše Valášek na svém Instagramu. To ale znamená, že pokud opravdu někoho vybere, pravděpodobně mu za jeho práci bude muset zaplatit a nejspíš nemalé peníze, pokud Valášek počítá s dlouhodobou spoluprácí. Takové zprávy na sociálních sítích by se mu ale mohly pořádně vymstít, protože neustále tvrdí, že nemá žádné peníze navíc. Dokonce tvrdil, že mu organizace Clash of the Stars zaplatila 90 000 korun za 3 zápasy, což je opravdu nesmysl. Jo no, když měl jeden vlastně hlavní, pak měl titulovej a teď měl vlastně docela taky hlavní skotla. Bárem, že jo? Ha, to je borec. Normálně Bára má úplně superový příjem za něj. Ha. Valášek je ale očividně opojený vírou posledního zápasu, kdy se mu podařilo porazit Jaroslava Kotlára, se kterým měl spor. Všichni víme ten spor, hráli tam roli prachy, že jo? Což jako Datel by o to měl držet hubu, OK, to jako je nám jasný. Ale prostě chtěl se navíc trošičku do jardy, no, že tam potom řekl, že bere piko. No a takovýhle ty věci, to už znáte všechno, že jo? To už víte. V podstatě každý den totiž přidává příspěvky, které vyzdvihují jeho víru a nyní chce očividně vytvořit video, ve kterém bude úplně vše. Nedomyslel ale, jaké by to pro něj mohlo mít následky, tedy samozřejmě v případě, že opět nebude tvrdit, že všechno zaplatí jeho přítelkyně Barbora Stříteská. Valáškovi to ale evidentně stojí za to a chce proto vytvořit video, díky kterému si opět všichni budou moci připomenout jeho dlouhou cestu k vítězství nad Kotlárem. Lidé jsou ale z jeho příspěvků, ve kterých slaví víru svého již čtvrtého MMA zápasu, viditelně otrávení. Mnohým také vadí, že má Valášek z výhry tolik intenzivní radost. Dělá, jako by porazil McGregora. Čeho se raduješ?
Vždyť si tam nic nepředvedl. Jsi neuvěřitelný komediant. Už by to stačilo, ne? Takhle by si měl stavit, až splatíš všechny dluhy. Kritizují Valáška lidé na sociálních sítích. Sorry, já jsem na Clash koukal. Opravdu překvapil mě. Ten zápas s tím Verčetým, to byla katastrofa. Jarda nebyl teď úplně ve 100% formě, ale klobouk dolů. Za to, co on teď dokázal a jak maká, trénuje všechno. Všichni ty hejtři, co mu tam psali ty komentáře, z 99% ty vole v životě nebyli v ringu, v životě nebyli na tréninku, nedokázali to, co on. Jo, za tohle to, jako to se mi celkem líbí. Já bych řekl, že se mu to povedlo a překvapil. Většina komentářů pod příspěvky, které se týkají Valáškova posledního zápasu, jsou negativní a dokonale tak zastíňují pochvalné zprávy jeho fanoušku. Pokud by tedy Valášek skutečně natočil video, ve kterém by popisoval svou cestu k vítězství, je možné, že se dočká nízké sledovanosti a obrovské kritiky. Vidíte, jo? Tohle to asi nebude úplně naturální gám. Je jen málo těch, kteří věří, že Valášek dokázal bez dopingu udělat takový progres, a to za pouhý rok. Nyní je totiž youtuber opravdu obrovský a samý sval, a to v takové míře, že se některým zkrátka nechce věřit, že Valášek dokázal takovou proměnu naturální cestou. Opravdu ještě je někdo, kdo si myslí, že to udělal naturální cestou? Je mi to úplně jedno, jenom by to třeba chtělo trošičku soudnosti a říct OK, beru steroidy. Ten ale zarytě tvrdí, že steroidy neužívá a že má zkrátka výborné tělesné dispozice. Nyní ale znovu reagoval na podezřívavé komentáře a opět se dočkal kritiky. Mě by zajímalo, kdy všem dojde, že mi tyhle ty osypání jen lichotí. Jsem zvědavý, co budete říkat, až to fakt jednou nasypu a budu třikrát takový. Okomentoval Valášek svůj vlastní příspěvek na Instagramu. Jestli to myslíš vážně, kámo, tak si p***us. Tupějšího člověka jsem fakt neviděl. Reagovali na Valášku v komentář uživatelé Instagramu. Ačkoliv si spousta lidí myslí, že Valášek lže o užívání steroidů, ten se k tomu nejspíš nikdy nepřizná. Nyní by měl ale řešit úplně jiné věci, než je zápasení a posilování. Jeho první dítě je na cestě a Valášek by se měl opravdu zaměřit na to, jak vyřešit svůj problém s dluhy. Ale jestli se nemýlím, on má nějak dluhy kolem 2 milionů, něco takového, co jsem zaregistroval. Víš, kolik ty dovolený a všechno musí stát? Proč se nefokusnete jenom prostě na tu jednu věc? Když máte takovýhle příjmy, tak se fokusnete na tu jednu věc, nikdo to řešit nebude, budete v chillu, budete klidná rodina. Možná by si to chtělo trošičku urovnat ty priority, no. Nicméně nebudu vás už víc zatěžovat, já si myslím, že tohle od Datlovy zase pro nějakou tu dobu stačilo. A budu velmi moc rád, pokud mi tady napíšete do komentáře váš názor, zanecháte tady like pro zlepšení algoritmu a určitě budu velmi moc rád, pokud mi tady zanecháte odběr dosáka pro další videa. Já jsem Abe. A budu se na vás zase těšit příště. Díky moc, mějte se. Ahoj.